Jak vybíráš interprety nebo koho pozveš? Já se snažím, aby to bylo hodně o té liberecké kultuře a doplňuju to kapelama, který mám pocit, že mi vyhovují v tom, co se mi líbí, nebo co mám pocit, že by ty lidi unesli s tím, co je tady vlastně za ty liberecký. Znamená třeba Bára Hrzánová, většinou se snažím vzít nějakýho headlinera, což byl třeba, já nevím, můžou to být Těla, asi jinak to může i Blue Effect nebo Bára Hrzánová. Teď mám pocit, že to tak nejlíp jako drží pohromadě, ta dramaturgie. Že třeba loni nebo předloni, tak se tam měl vždycky nějakého headlinera a byly tam takový ty ostrý liberecký beaty a to teďka vlastně se odhrálo na začátku a teď už je to takový, skoro bych řekl, prostřední generace, tyjo. Jo, ale zároveň ty mladý mám pocit, že by je to nemělo nějak urážet, no. No a pak je to doplněný o kapely, který nějakým způsobem konvenujou tomu způsobu, takže třeba jíka hrajou dva na spodní stage a ta je divadelní a mám pocit, že dva jsou trošku divadelní, takže proto dva. Jak se vám tady líbí ta atmosféra Liberec? Jo, je to pěkný, ona Bára je rodačka z Liberce. Jsem z Liberce, takže tady to mám vůbec ráda jako v Lidových sadech trávila své dětství. Jo. Ne, to je to bez akce. A je pěkný počasí, je to super. Pozvání vzniklo úplně mimo to, já si myslím, že to o mě moc známý není, že jsem tady z Liberce, protože jsem tady byla jenom jakoby v dětství, ale jako hrát jsem pak jedeme moc rádi, jakože jsem to spojíme jako s výletem, nebo jsem dneska jsem na zvukovku jsem přiběhla z Ještědu. Budete si poslechnout nějaké ty kapely, nebo hnedka zase posvištíte na nějaký výlet? No, já si jako posvištím domů, že my teďka jako pracujeme na hudbě k jedný počítačový hře, takže vlastně mám docela hodně práce, tak se na to ještě dneska budu muset podívat, takže myslím, že tak třeba za 3/4 hodiny vyrazím zpátky do Hradce. Vám tady hrálo v tomhle prostředí? No, krásně se hrálo. Já mám ráda takovýhle prostředí v parku a když vidím, že se lidi bavěj, tak v podstatě mě nic neschází. Zvony zvoně, zvoně zvony, já už počujem zázračné tóny, rozprávnu. Kde se vám nejvíc píšou texty? To je strašně individuální. No. Většinou, když jezdím na chalupě, na kole a mám za sebou už hodně kilometrů, už nemám vůbec žádný síly, tak mě napadají většinou písničky, i muzika, i texty. No. Většinou po velkém fyzickém vyčerpání. Jako relaxace, vysloveně. Jaké to je hrát s vlastním synem? To bych přála každý matce teda, protože to je taková neuvěřitelná věc, že vaše dítě hraje vaše písničky a ještě ho to baví a ještě je dobrý muzikant a je to krásný, no, ta energie, která jde, tak to je moc pěkný. Přeju to všem. Věřím, že zachytíš mě v páru, co jsou nejvíc drcináři a slzy, co šíli otvírá. Věřím, že zachytíš mě v páru,
a bolest zůstává.